Na úvodní boli už se nám postavili kapitán Pirátů Ivan Huml s Michalem Bulířem. A jako první musel zasahovat Jan Laco po nahození ze středního pásma. Tam má Janušíka, který sice souboj neúplně ustál, ale komu došli se do střelecké pozice nedostali. A máme tu nebezpečnou šanci, Viktor na ledě, teď opět nebezpečně z levého křídla, dá se říct, centroval před branku Matouš Bělohorský, ale Liberec se teči, která by zapadla za Jana Laca, nedostal. Další nebezpečná situace, nebo nebezpečně vyžijící situace. A Matouš Bělohorský po přihrávce Ondřeje Vytázka to zkoušel z vrcholu brankoviště, ale se zatím daří uhlídat napadající liberecké hráče Bretu Flemingovi, který nyní uhání směrem k liberecké brance, obešel na modré čáře útočníka. Teď to bylo v jednu chvíli 3-1, ale bohužel zakončení Ivana Humla bylo slabé a v samostatném úniku se objevil Milan Bartovič, který využil zaváhání Chomutovské čtveřice a otevírá skóre zápasu po 35 vteřinách prostředního dějství. Čekal Lakatoše a nerozpakoval se a vypálil, ale bohužel pro Piráty Romana Vila nepřekonal, přesto musel zasahovat. Teď si Dominik Lakatoš narazil puk jedním ze svých spoluhráčů s Lukášem Mantuchem, který mu vrátil kotouč. A Dominik Lakatoš se ocitl osamocený před Jánem Lacem, který však po druhé nekapituloval. Střílel od modré, ale Jakub Chrpa jeho pokus zablokoval. A teď s Davidem Kašem může postupovat kupředu, ale David Kaše byl rychlejší než jeho spoluhráč, a tak z možného přečíslení 2-1 nic nebylo. A naopak Nikolas Hlava musel u mantinelu důrazně vyřešit situaci, která zaváněla dalším přečíslením. A Ivan Huml teď prošel mezi dvěma obránci a vyrovnává. Podívejte se na to. Doposud všechny souboje, ve kterých se Piráti snažili procpat mezi dvěma obránci, končili tím, že liberecká obrana Chomutovský průnik spacifikovala, ale Ivan Huml potvrdil, že ve finské lize, kde se hodně bruslí a hraje se hodně důrazně. Ale teď pozor, přečíslení Liberce, který dohrál situaci až na Jana Stránského a ten z prostoru mezi kruhy jej zachytil. A znovu stejná kombinace jako před chviličkou. Skinner posunul na Rutu, který vypálil. Roman Vil po druhé zasahuje proti Janu Rutovi betonem. Vezl kotouč na druhou stranu, kde teď v útoku zase mohou být Piráti, ale bohužel nedopadlo to pro ně dobře a Milan Bartovič to teď zkoušel, ale nyní už je fakt si znovu Liberec. Konkrétně Jan Stránský opět. A teď pozor na parádní zákrok Jana Laca, který vychytal Petra Jelínka. Ten si našel před brankou kotouč Ondřeje Vytázka. Nepovedlo se mu to, ale Ondřej Vytásek nezvládl rozehrávku. Vypadalo to na zakázané uvolnění, ale rozhodčí nakonec rozpažili a mezi kruhy teď stojí. Jeden z libereckých hráčů, který nebezpečně vystřelil, krouží kolem pirátské branky a za vteřinku právě teď se vrací hráč, kterým byl David Kaše, jenž odseděl trest za Nikolase Hlavu, který je ošetřován v šatně Chomutova. A začíná pirátská přesilovka 4-3, pardon. David Kempf teď přečíslení 2-1. Krásně to spolu sehráli Tomáš Kudělka a David Kempf. David Kempf přihrál Tomáši Kudělkovi, který mu vrátil puk. A David Kempf pověsil kotouč pod horní tyčku branky Romana Vila, takže máme tady první využitou přesilovku zápasu a Piráti se ujímají vedení a otáčí zápas. Usadit v pásmu, což už tedy teď zase na chviličku platilo i neplatilo. Puk máme ve středním pásmu, drží jej Michal Bulíř a teď pozor na tuhle situaci. 2-1, parádní zákrok Jana Laca proti
střele, kterou na něj vyslal Michal Birner. Klid před vazováním, které bude důležité, všichni si to uvědomují. Liberec ho vyhrál a na modré Adam Janušík. Vysoko nad a další nebezpečná situace před chomutovskou brankou, kde dorážel, připíší další cenný skalp v podobě úřadujících mistrů z Liberce. Vázování bylo vozeno, Petr Jelínek se ještě rozčiloval, kroutí hlavou, ale rozhodčí už nechali čas doběhnout a tak Piráti vítězí i ve druhém přípravném utkání. Sice prohrávali od 21. minuty po té, co se prosadil Milan Bartovič, ale ještě ve druhé třetině vyrovnal Ivan Huml a ve třetím dějství David Kempf po krásné kombinaci s Tomášem Kudělkou rozhodl o vítězství Pirátů, kteří vyhráli v Liberci 2-1.